To tady budu stát až do prdele. Ty to za to trhne a vyskočí to, sleduj. A ne zahákne. Víš, že to nahrává se zvukem. Ale jo. Jo. Je tam. A teď už se zasune, viď? Až to popojede tam k tomu. Tak by se měla zasunout. No vidíš, ale kdyby tady bylo to ložisko, tak je to bezpečně domáčknutý až dolů. Vím, že ono by to nemělo být to, ono by to nemělo být to moc otevřený, když jsem to vymyslel. Chce to méně otevřený. A to by mělo být jedno, to tam zastaví. Teď už to bude jedno, protože teď už je správně ta další navedená tak, kde má být. Víš, jak už jí tam cpe? Ta další už tam cpe tudle, že jo? Jo, ono se to zachytí tím háčkem do té mezírky, co? Cože? To byste to musel vidět z téhle strany. No, to přesně na foťák nevidíme pořádně. Jak mám asi No tak to uno! vypni. Myslíš, že už to stačí? No. Tududum.